všechno je tu zvýrazněný. A je tohle obrázek? Dobře, počkej, koukám na to, dobrý. Takové otráveně. Jo. Fajn, ale mám pár nových nápadů, které bych mohla představit. To zvýrazněný je to nejlepší! Počkej, pardon, ještě jednou. Pohodě. Já jsem koukala na tvoje. Nemůžeš to dát růžový a fialový. Nepotřebuju vám koupit dalšího plyšáka. Ne, koupit sobě. No jasně. Na památku. Takhle to funguje. Koup si to pro sebe a pak. No. Nejlepší kamarádi. Jo. Tak. Můžu k tobě přijet na návštěvu do Prahy. Tak jo, jde na to. Už mám vám pančmera plyšáka, ten lepší. No jasně. Tak máš teď důvod koupit si vegi. A to mám začít sama, takhle. Nezačínej ahoj, prostě já jsem Hanka tvoje. Takže ahoj, já jsem. Zdáš. Já neříkám příjmení, můžu neříkat příjmení. Neříkám příjmení, ale řekni třeba, nevím, nějaký své umělecký. Jsem Hanka. To je moje tajný jméno, víš co. Tak jeden, kamera klasná. Víš, já musím se rozdýchat a to... Děkuju, ty jsi tady ten hodnej poldav, ne ten zlej, rozumím. Já jsem Hanka z kanálu Všechny moje stránky a Všechny moje stránky na internetu se jmenují Všechny moje stránky a ukazuju prostě všechny ty stránky. Wow! Což je kreslení, předčítání a i dabování teďka ve studiu. A jo, dabuju vegí, protože to je fajn, protože jsem vegetarián, takže se to hodí. Nemyslím si, že je to tak lehký, jen prosím, říkej, co jsme si nacvičovali a hlavně nespívej. Jo, teďka mám vychvalovat Michala, že jo? Ne, nemůžeš. Teďka mám říct, že děkuji ti, Michale, že jsem se mohla dostat k dabingu, bože můj. No, ale hlavně dostala jsem se k natáčení svýho hlasu tím, že jsem dyslektik a blbě čtu, takže jsem se rozhodla trestat svoji dyslexii hlasitým přečítáním a je to taková terapie, protože když si pak sestříháš to zaškobrtání, tak slyšíš svůj hlas, jak ten text čte jakoby v celku, což se dyslektikům moc často nestává, když na hlas čtou, takže taková terapie. Prostě to nebylo o tebe hezký, chápeš, Angele? Nebylo hezký? Po tomhle zvratu není žádná šance, že se někdo ukáže v tom hotelu. Jen díky tobě a tvému sobeckému chování! Takže už nemám pokoj zadarmo? Strašně se mi líbí, jak daberka, nebo voice actor, která vlastně Viggy mluví v originále tak, jak si hraje s hlasem, prostě začne ve světě, jo, prostě takový ty trailerový změny hlasu, kde jsi strašně vážnej, pak chvilku řveš, pak úplně jsi strašný milius, protože prostě svoji kámošku potřebuješ podržet, víš co, takže to bude v pohodě, takže už se strašně těším, až budu moct jako lítat se svým hlasem, jako normálně lítám. Charlie, poslouchej mě, nemůžeš mu věřit. Není to jen šťastný ksicht. Je to kšeftař. Samotný zlo. Nemůže být vykoupený. A taky to spíš vypadá, že se pokusí zničit vše, o co se tady snažíme. No, vždycky jsem natáčela ze svého vlastně jakoby pokojíčku od svého stolu. Všechno jsem si musela stříhat sama. Vždycky jsem chtěla zkusit, jaký to je, být prostě ve velkém studiu. Tato místnost, ona má tak vysoký strop, já jsem vůbec nechápu, jak se to tady jako vejde prostě. No a... Tak mě to hodně lákalo prostě. Jsem ráda, že mě Michal oslovil. Pak ho musím překecat, aby zase namluvil něco mě do knížky. Takže tak. Takže, kde je obsluha? No. Budeš potřebovat víc než jen to. Tak jo, tak i tvůrkyni seriálu, i daberce přímo Vegí bych chtěla vzkázat, že se budu fakt hodně snažit, aby to znělo dobře. Tak, asi tak. To stačí. Super, jde jenom za tebou. Ne. To se z toho bává. Natáčíš mě. Zaspívala o tom. Protože tě znám. A blá. A blá. To ale mega hodí a blá. Ale život není muzikál, zlato.
to je divný, že? Jak něco slyšíš, oni se tam hýbou. No právě, to děsivý. Jsi druhá postava, která má nejvíce věc. Fakt? Mhm, já jsem první. Protože jsem tvojí nejlepší kámoš. Přesně.